plus lidi. Teď teda máme kameru. Čau lidi. Jo, prostě... Haru. Já se jmenuje... Jmenuje se... Doufám, že uslyšíte tu písničku. Napište mi do komentáře. Jestli to uslyšíte. Jako do živýho komentáře. Když to uslyšíte, tak já musím mít to vyřešit. Počkejte. Já si tu kámoši napsat. Koukni se na stream, Michale, napiš tam Matěj Pelt. Udělej like, koukni se na live stream, Michale. Jmenuji se... Jako... Čekejte. Jako je to zle, taky vaši. Já si stanu miniru. Pardon, pamětaj. Teďka, jakoby chvilku nebudete koukat. Nebudete koukat. Je to taková srandovní hra. A musím ji najít. Jo, když to dám. Jo. Jo, když to dám. Ještě s kámošem. Budu hrát s kámošem ještě Clash Royale. A to se jmenuje Michal Kubišta. Počkej, dám si kameru. Up. Napište mi do živýho komentáru. Kdo si chce se mnou zahrát Clash Royale? Nikdo do komentářů nepíše. Je, ahoj. Já. Hele, Michale. Můžeš mi psát do živýho komentář. Když jdeš pod videjko, tam máš úplně napsaný živý komentář nebo jak. Ale já budu hrát teďka Clash Royale. No. Dejte odběr. Všechno dejte. Jo. Jo, kámo, ty. Tebe myslím, že chceš hrát se mnou Clash Royale. Tak jdeme hrát Clash Royale. Jako, teďka jsem si to stáhl. Michale, když jdeš pod video, tam máš napsaný živý komentář. Tak mi napiš. Já jsem začátečník.
úplně lehká zničená. Doufám, že to je pravda. Je to pravda! Na začátek nejlepší! No tak to ne, ne. To je nejlepší karta. Jo, Michale, napiš mi do komentářů. Ale ty mě neuslyšíš. Slyšíš mě? Ne. Ty mě neslyšíš, Michale. Haló? Jo. Jako napište mi do komentářů, když mi někdo volá. To je jasný, že mě už nevím. To je jasný, že mě někdo nevím. Kámo, to je úplně krásně vyhodný. Mě to ještě nevěděl. Jako to nikdo mě nesmíši. Napište mi fakt do komentářů, prosím. Zatím jste tým. Ty, Michal. A už se dopojmenoval. Budu se jmenovat. No, koukejte. Matěj Pelc. Jo. Teď, když si dostanu epic. Jo, to jsi mi šlo. Typně si, Michal, co dostanu. Co je, jestli taky. Jo, založí klan, Michale, založí. A napiš mi do komentářů, jak se bude jmenovat. Založ si klan, dík. O, tak jsi ty, ale tak to nebylo. Jo, a Michale. Hlavně to. Jo, tohle to může. Klan mi napiš, jo, klan, už jsi napsal.
šípy. Vypnul si blbě, no. Šípy, no. Jo, a napiš mi ten klán, jo. Takže já teďka dám poslední baku. Půjdu si jako do tvýho klánu. A to nahypuje. Tak. A tohle to tady rozdrtí. A to mě tady poprazí. A si tohle musím zastavit. Ani jednu věž, a ještě mi přežiju. Jo, ty mi píšeš. Jo, jak se jmenuje teda ten klan? Jak se jmenuje ten klan? Klan, potřebuji vědět. Prosím, řekni mi klan. Potom si můžu připojit, jo. Silverčak! Kompakt. Mám první arenku. Jo, zeptej se. Počkej, já jsem nechal dělal. Úplný kouř. Tata. Já mám, kdyby to mě byl, chala. Lidi. A myslím si novou arénu. Jako já měl tuhle arénu. Škodem. Jo, přijdu městníku. Myslím nějakou, že přijdu. Jo, nepřijdu. Jo, tuhle přidali, tuhle přidali. Jo, ano, můj panič. Jo, a ještě. Vem tady máš jednicu. Jo, napiš mi ten klan, jestli teda můžu. Thank you.
napiš mi, ok. Tak tenhle. Tohle. Jo. Jo. Tohle. Jo, já vím, Míšo. Já už jsem se k vám připojil do týmu. Ale a teď tady něco dám, jo? A tak to dej. To je z vás. To což ty, Míšo. Děkuji.
Tak, tohle mi nech. Já streamuju. Živě. Máme 26. To videjko. Jo. Ale Michale, pěkně jsme je zrechtili. Jo, můžu ne. Hraje fakt nejlepší asi. Pro mě. A už jdeme hrát asi. Dva kumíky.
Normálně. Michale. Teďka to s naším celým týmem, tak to bude epic hra. To jo, já mám bum bum. Thank you.
Thank you.
dos pus. Napíše komentář, to na mě kouká. Čau.